Náš cíl ležel za Desatero horami a Desatero řekami. Naše cesta stoupala do výšin, aby v zápětí klesla zpět do údolí. Vedla krajinou, kterou dobře známe, a přece v ní nacházíme místa, kde jsme ještě nebyli. Vydáváme se po ní znovu a znovu, abychom pokaždé objevili něco nového, nepoznaného. Čtyři naložená kola, kus odvahy a jeden veliký sen. To je výbava, se kterou se vydáváme na cestu okolo České republiky. Plán cesty se omezil na základní problémy. Co jíst, kde spát, kde nabíjet naše kola a ještě na jednu otázku. Zvládneme to v našem věku? Dohromady je nám 266 roků a my bude letos 70. Je to pro nás všechny veliká výzva. Vyjeli jsme z Ostravy a vydali jsme se proti směru hodinových ručiček. Pak už jsme jen sledovali značky, které nás vedly cestou necestou. Ty se nám občas ztratily, ale nakonec jsme je vždy našli. Ráno jsem opět nechal kluky spát a vyrazil jsem sám. Vstával jsem brzy, v tom provozu se spát moc nedalo. Hned za kempem jsou Sirnaté lázně a kousek dále Kunovice, kde je známý výrobce letadel Aircraft Industries, bývalý Let Kunovice. Cestou jsem si dnešní trasu upravil a v Uherském Brodě, kde jsem si prohlédl náměstí, jsem se vydal směr na Luhačovice. Špičková cyklostezka vedla po vrstevnici údolím říčky Šťávnice až do toho lázeňského města, kde jezdím už od malička často a rád. Také tady se na vzhledu lázní podepsal Dušan Jurkovič. S jeho tvorbou jsme se už setkali v druhém díle V pekelském údolí. Pramen doktora Šťastného nemůžu vynechat. Ten mi chutná více než známá Vincentka. Okolo Jurkovičova domu, který je dominantou Luhačovické kolonády, si procházím známá místa a vzpomínám. Za Luhačovicemi se už krajina začíná měnit a mě čekají pravé Valašské Kotáry. Objíždím Vizovice a pořád po kvalitní cyklostezce jedu přes Valašskou Polanku. Před Vsetínem v Ústí odbočuju do údolí Vsetínské Bečvy až do Hovězího, kde po 85 kilometrech budeme kempovat. Zítra to asi zřejmě dotáhneme do Ostravy a uzavřeme tak celou naši anabázi. Možná u toho bude šampaňské, Tomáš říkal, že jo, tak já mu věřím a uvidíme. Ano, Jarda má pravdu.
Šampaňské jsem objednal u kamarádu na Olešné, kde to naše putování ukončíme. Ale ještě nás čeká návštěva Oty v Novém Hrozenkově. Ty hoši, dobře se palí. Já to mám možná 10 flašek a z toho se tady dvě dají upít. Já to dávám popelářům vždycky. Trošku strojům. Vidím, že vidíte, pan prezident má krásnou štampadlu. Ne, že bychom trčeli na jednom místě. Vy jste si sedli do hospody. Vyfotím nás, pořád nikdy nemá pod náma. Ne, jestli bych si řekl, že máte řetáze, víš? To jsem ráno mazal. Ještě krátká zastávka u valašského balatonu v Hrozenkově, to abychom načerpali síly pro stoupání, které máme před sebou. Pár můstků přes Bečvu a už šlapeme na první dnešní vrchol, na Soláň. Je horko a kopec je nekonečný. Ale baterky pomáhají a tak konečně dáváme pivo na čartáku. Dál. Sašo, tady. Jarda si opravil drobnou závadu na kole a fičíme dolů. V Rožnově, v hospodě u Janoštíka, si po obědě schrupneme, protože musíme zdolat další vrchol Pindulu. Tam jsme odbočili doprava a úbočím Radhoště jsme přes Trojanovice a Kozlovice dorazili do úplně posledního cíle naší dlouhé cesty. To jsou věci, co se zeleným sundám. Protože já jsem měla pobudu. Čau, Václavé. Je to jsou věci. Tak ahoj. Vítám tě. No nazdar, tebe už jsem neviděl. Čau, Vašku, počká se si na pokavice. Ahoj, Jardu. Nazdar. Ahoj. Vážení přátelé, milí hosté, s cyklistikou je to prosté. Sednete na kolo a jedete z Ostravy do Ostravy a už jsme tu. A že jsme tak krásně dojeli, tak si teď můžeme připít. Doufám, že já budu střílet. Střílej na zahradu. 3, 2, 1. Start! Ještě kousek. Tak na těch 1500. Jenom výbor. Taky zase na setkání. To je hudba. To je rajská hudba. Na památku, na tu vaši cestu. Čau, večer, ukáž. Cyklo dětci, no super. Tak. Cyklo dětci. Jak se mi prsa dmou, moje bojky, jak se to točí. Děkuju. Protože já jsem tam byl tak vyskušený. Thank you.
Tady Orel, slyšíme se, příjem. Tady Orel, jestli mě slyšíte, tak odbočuju doprava, restaurace pod Lípou, na rozcestí Y, doprava, restaurace pod Lípou, konec. Tady Vlaštovka s Vrabcem. Jel jsi do penzionu, nebo jsi bušil přímo na horu svaté Kateřiny? Konec. Vrabec, kde je Orel? U cedule Boží dar. Vjezd do obce, příjem. Prosím tě, Saša jede někde, nevím kde. On zajeli jsme někde k vajíčkům, ale vajíčka nemáme. Nevím, jestli je dobře, jedu za ním. Vlaštovka se ptá, kdo je tady šéfem? Nevidím, stále nevidím. Otáčím se dokola, stále se otáčím. Nevidím. Vlaštovka s Vrabcem hledá orla. Vlaštovka s Vrabcem hledá orla. Serete či sbíráte borůvky? Vlaštovka s Vrabcem volají orla. Orel je napřímo. Orel slyší. Vlaštovka s Vrabcem volá orla. Kde nám orel zaletě? Už si našel nějakou hospodu nebo kam jedeš? Jedu do kempu, počkám, hastám. Opakované hlášení a volání. Vlaštovka volá Vrabce a orla. Vrabec volá Vlaštovku. Kde lítáš? Tady Vlaštovka. Volá Vrabce. Vrabec hlasí technickou přestávku, pojedu, ahoj. OK, srozuměno. Papír mám svůj, díky. Tady Vlaštovka, Vrabče. Ozví se, dělám se o tebe starosti, já už jsem myslel, že jsi dávno v kempu. Tady Orel, slyším se za pět, příjem. Tady Vrabec, mám šampanské, přijď do hnízda. Navím materku, chystám kolo a za pět minut vyrážím. Konec.